Takže čau, tady Pufas a dneska se podíváme, co se nám urodilo na té naší beat scéně. První jméno, který tu mám, tak je chicácký Twilight Tone. Pokud vám tohle jméno nic neříká, tak je to třeba člověk, který dělal na první desce Comona, taky dělal s Johnem Legendem, s Gorillaz a taky s tamtím. Takže když jste třeba slyšeli poslední nebo jednu z posledních desek Comona, tak tam třeba zaznělo tohle. Tohle album jasně ukazuje, že je jedno úplně na čem děláte, ale jak to děláte. V jeho případě se pokusil vyždímat všechno Saka SMPCčka a Korgu Trion. To znamená, že jsou tam hodně jako synth věci, které vás vezmou. Nejsou to takový ty pucle, kde dopředu víte, co vás čeká, ale to je takový jeden dlouhý jako trip, který vás vezme na velkou jízdu, na konci vás vyflusne a jediný, co si řeknete, vyšlo to na Stone Strow, tak to bych si měl koupit i vinyl a ten je třeba k dostání na hiphopvinyl.de. Jako další věc, kterou vřele doporučuju, tak všichni víme, že Tomiš a Josef Days vydali úplně skvělou desku ten rok, která se jmenuje What Kind of Music. Nedávno vyšly bonus tracky a jakmile tam uslyšíte hnedka třeba Can You Feel It? Tak to prostě ucítíte. Tohle je prostě kurevsky dobrý a já jen doufám, že jednou se dočkáme živýho koncertu. Jsou vydavatelství, který mají epický život a pak vydavatelství, který to jsou třeba přes 80 let a jedním z nich je třeba Blue Note. Ten teďka vydal úplně skvělý počin, kdy vlastně vzal britský soulo jazzový hudebníky, vzal klasiky ze svého katalogu, jako je třeba tohle. A tyhle ty věci dal lidem, jako je Alphamist. Jordan Rakai. Nebo třeba Ezra Kolektiv. Za mě se tady povedla skvělá věc, to znamená, že fanoušci těch jmen, jako je Alphamist, John Rakai, Jasmine Lacey, můžou seznámit svoje posluchači s touhle klasikou. Ano, je to v jejich kabátě, ale jestli něco mám na hudbě rád, tak to je to, když umí edukovat. To znamená, nemusí to být vždycky, ale určitě by tam měla být nějaká rovnováha, čili za mě jako projekt, který rozhodně stojí jakoby za poslech, že si přesně můžete vyposlechnout to, jak si s tím někdo poradil, najít si případně ten jako originál, vyšlo to i na vinylu, za mě parádní věc, doporučuju. Jako další, tu mám jeden beat tape z Flintu z Michiganu, ano, to je to město, kde je to pěkně v hajzlu a furt je tam ta znečištěná voda a tak dále. Nicméně z této části Michiganu je Nameless, který vydal desku Chips. Tam se mi líbí, že perfektně on dokáže si nasekat ty samply a pracovat s nimi, ale není to takový to, že to jako slyšíte a už to jako tušíte. Musí tam být vždycky takový to něco navíc. Zároveň tam oceňuji, že spousta podle mě beatmakerů si řekne, tak tady mám jako ten štrůdl a asi bych tam měl dát nějaký vokál nebo nějaký hlášky, aby to nebylo tak jako suchý, tak tam zpomalej něco, ale třeba se mi líbí, že tady na tom projektu on dokáže pracovat i jako s hláškama, který třeba jste někde jako takhle zaslechli, že to vždycky nemusí být jako najdu nějakou a kapelu, ale přesně použiju něco z nějakého podcastu, takže tam slyšíte
Roddyho z Joe Budden podcast a různý takhle jako hlášky, že se nemusíte stahovat jenom třeba na ty a kapely a to jako oceňuji. Celý to tvoří takovou dobrou jakoby koláž, je to taková ta poctivá jako sekačka, vydal to i na vinilu, tak když tak mu pošlete nějaký chips. A poslední věc, co tu mám, tak to nebude žádná novinka, ale jeden ztracený poklad. Asi všichni znáte jméno Ty Dolla Sign, tady mám mimochodem jenku novou desku. A já jsem, je to asi 2 roky zpátky, co jsem viděl video, kde mluví jako o JD'm a jak poprvé slyšel jako jeho věci a jak mu potom docvaklo, že aha, to je Stakes is High a to je Runnin' a to je Drop a to je Janet Jackson. A jak si jako na tom ulítávali. Researched this shit and found out everything he did and it was like everything that I loved from like that one Janet Jackson song with Q-Tip, the on and on, the same to go, to the fucking Tribe Called Quest shit when he was called the Uma, to the Far Side shit that he was doing, like this was like all the shit that I really loved. I'm like, oh, no wonder it's all one guy. And that just made me like fall in love with his shit. So every like underground little beat tape that he dropped, I got it. A scháněl všechny jeho jako beat tapy a tak dále. A vlastně pár dní zpátky jsem koukal na Twitchi u Haušuse, který streamuje každý pondělí asi 9 hodin v kuse prostě a hraje tam jako různý tracky a prokládá to právě zajímavýma informacema, tak tam hrál věci, kdy Ty Dolla Sign kdysi vydal mixtape s týpkem, který se jmenuje Cory, k němu se ještě dostaneme, a jelikož se jedná o mixtape, tak tam použil různý věci, jako třeba právě od JD'ho tohle. Potom třeba použil tohle, všichni znáte jinak, ale udělal to třeba i Madlib. A celý tady ten mixtape, který měl 2 pokračování, jmenuje se Raw and Bangin' 1-2, tak ta jednička je jako obzvlášť taková jako soulfulová, taková jako, že bych si řekl, tady někdo celou noc se jako nakouřil, poslouchal D. Angela, pak šel udělat mixtape, tak takhle přesně to zní a je to opravdu super záležitost. Když jsem tady zmínil to jméno Cory, tak já jsem si říkal, tyhle, kdo to je, to jsem někde jako slyšel. Pak jsem si vzpomněl, že vlastně mám v LA jednoho oblíbence, který se jmenuje Sean Jackson. A právě s tímhle s tím on třeba jakoby spolupracoval. Tuhle věc nenajdete nikde na digitálech, žádný Spotify, žádný iTunes, ale kdo bude hledat, tak to určitě najde a myslím si, že pro všechny soulful hlavy to je záležitost, která je takový opravdu ztracený poklad. No a to je pro dnešek všechno, vidíme se u dalšího videa pufascream.cz. Nazdar. One of my favorite producers of all time. He just had a crazy sound. That's like when I think of like hip hop beats, it's probably him.